Elm Street. Tak sa kamera otáš? Áno, sú to oni. Ty vole! Jdem si pro ně! Áno! Jsou tady. Trsátka holster. Žvejky? Ano. Podívej se do té krabičky. Jdu na to. Trsátka nebo drsňáky. To je pro tebe. Ty jsi mi udělal dost, kámo. To bude normálně na Kira Heaven's Door. Ty vole, brdo. Ero sraníček, ty vole, na to nás užil. A ty bychom zahrali nějakou písničku. Já si myslím, že nejlepší bude asi na Kira Heaven's Door. To bylo asi dobrý. Ještě poděkujeme Kubovi. Za trsátka z Kidexu. Jsou luxusní. A tak jdeme na to. A na to. Knock, knock, knock it on heaven's door.